To sa ako se k tomuhle nehodí. Na co se to nehodí? V jednoduchosti je síla. Karle, zvedni pravou ruku. Nemáš díru pod paží? Díru, prosím tě. Ale kde by se tam vzala u mě? To jsou lakovky. To se ničím nečistí než vodou. Tak, dobrý. A jsi sladěný s ponožkama? Ano. Černý ponožky, ne? Takhle chodil Michael Jackson. Ten chodil s bílejma. Když jdeme na tu konzervatoř, tak ať jsme na liště. My jdeme do ředitelny. Ano, do ředitelny na kobereček. Pan ředitel už čeká s tvýma dudkama. Janes Romanes. Odkud jste? Já jsem už odevšad. Odevšad? To je odpověď. Odevšad. Děkujeme. Děkujeme. Děkujte se. Hezký den. Mám taky. Na skle. Kde je ředitel na Karle? Tady v tom oválním. A tam jsi byl často na koberečku? Ne, ne. Ten už je vůbec. Už na nás čekají. Ten mávnul jenom rukou ředitel. Začíná to v roce 61. God Karel. Naprosto špatná pracovní morálka. A měl jste dvojku schování a čtyřku z píle. Je, tak to bych vás moc poprosila. To bychom chtěli mít všechno ofocený. Určitě. No, určitě uděláme skeny. Já bych to nefotil. Dáme jim to tam do té knihy. To kdyby někdo někde viděl, tak... O tobě vyšly mnohem horší věci než tohle. A tady je z roku 62 upozornění, že by neměl zpívat v kouři. Účinkuje v kavárnách, na různých estrádách. Ředitelství zakazuje jeho účinkování s jazzovým orchestrem. K tomu je poznámka, že jste neuposlechl tohoto zákazu a že budete propuštěn. Tím to končí, bát, a to mě nebaví, nebaví, hrajte ještě rád naposled. Konzervatoř nedodělal, je tak? Kdo ti to říkal, tohle zprávu? Karel Gott škrtnut pro 100% absence. A je to venku. A to mě nebaví, nebaví, hrajte ještě dál naposledy. La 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 la
Karlovi se náramně líbily ty šaty, takže jsme Ivanku přesvědčili, že vůbec nejsou moc. Ještě samozřejmě bude pod tím podšívka. No počkej, to ono jde o ten pocit u toho focení, jo? To... Potíme kampaň k 80. Bude to na billboardy a na titulu knihy. Pojďme, Karlo, pojďte se postavit mi sem, prosím. Ano. Zuby ukázat, Karle. Zuby? Ale rokeři se moc nesmějou, ty jsou cool. I než něco rozesměje, tak to je... Ale ty košile je teda opravdu, to tak je chuchvalec. Pojďme je dát nějakou... Karle, máme další tři. Děláme Elvise. Elvis Presley. Ukáž. Ukáž. Máme mikrofon? Elvisovský. Profesor Karenin říkal, nesmělo by být na tobě vidět, že používáš tu techniku při písních milostných. Nech úplně tu bradu volně padat a teď zpívej, jak bys jí chtěl dobývat. Používej tu techniku, kterou máš od přírody danou. Od Pána Boha. A i když jsem slyšel stokrát, přece nejvíc ušíte té jedné jediné jen jí. Maria, sto Marií snad měl jsem rád, proč nikdy si jejich jmen jsem nebyl okouzlen, kdo ví. Mým cílem je vytvořit u ženského publika pocit. Pane Gott, já jsem měla pocit, že jste to zpíval pro mě. Maria. Abychom se stihli naobědvat. Já vůbec jíst nebudu. No, tak v tom případě musíme do nemocnice. Jestli trpíš nechutenstvím, tak to není normální. Tak zavolám Blance, staniční. Ne. Nevolej nikam, jenom to znervozňuje. Dobrý den, pane profesore. Jak to vypadá s manželem? Já nic nesmím říkat, on vám to řekne sám. Horečka pominula, včera jsem trošku zvracel. Dobře, prosím vás, já jsem dostal teďka dopoledne výsledek moče, ano. A je tam zase ta bakterie. Zánět. A nasadila jsem mu ten kotrimoxazol, ten bere už 3 dny. Ta bakterie je na ten kotrimoxazol rezistentní. Jestli byste mohli přijet na 10:30. Můžeme i dřív. Jo, díky. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Vidíš to? Už jsi rezistentní na kotrimoxazol. Tak hlavně, až se otevřou dveře, nefňukám. Jenom doma. Úsměv, ano. Jak doma? Prosím tě, já už ani neceknu doma.
teďka. Už teče, už teče. To je ono. To je pan Gott. Ne vždycky. To máme nacvičený. No a už nic nevíte, že jo? Ne. No, to je ono. Mačkáme. To byla elegance. Já mám obavy, že když profesorovi popíšu, jak mě je a dušnost a všechno, že ano, že řekne, tak už tady zůstaň. Tak musíte utéct a já to vyřeším. No, jenom se postavím. Vidíte, jenom jsem se postavila, už jsem zadýchaný. Tak pomalu. Tak ať to dobře dopadne. Víte, jak chodíme po té chodbě, vždycky řeknu, jsou tu lidi a vy uděláte a dego. Se narovná. Ano, a dego. Ano. Dál až na měsíc tě pozvu já i tentokrát. Přijdi zas ten sen, ten slib zpět nemíním jej brát. Co chci tím říct, dej se smát. Co chci tím říct, víš, nač myslím. Dobrý večer, dámy a pánové, cítíte se dobře všichni, jsem rád, že jste přišli, mám pro vás dobrou zprávu. Dneska jsem v dobré formě a přitom ještě před několika minutama jsem kašlal, až jsem padal na zem. Ale až tam vejdu, tak ten kašel ustane. Přicházíme vítězně. Hej, pane, táži se zoufale, řekně ten, kde je tady na povodí brod. Vedu tam na druhou stranu skot. Šerifa mám patá, tak by to rád natáh. A řeka tu tak uhání. Řekněte mi, kde tu leží brod. Kde slyším vezoní skot. Tak ty to rád natá, řeka tu tak uhání. Poznala jsi něco? Ne. No, perfektní to bylo. Jo. Tak já mám z toho dobrý pocit, ty? Že mě tam úplně vypad celá jedna sloka. To jsem nepoznala. Ne? Jak jsem si tam vymýšlel slova? Ne. Když zapomeneš text... Tady můžem ti vzít trošku vody tady. No ano. Je pro vás. Ano, prostě vymýšlet si nějaký slova, šumlovat je a oni si myslí, to publikum, že se přeslechli. Dává to smysl, to, co říkáš? Ne, vůbec ne. Vůbec? To je systém limonádníka. Jo. Limonádový Joe. To byla taková ta parodie na western. A říkali, my bychom potřebovali nějakého zpěváka, který si umí vymýšlet anglický texty. Tam někdo řekl, v Alfě zpívá takové. Ten si prostě vymýšlí anglický texty plný nesmysly, ale lidem se to líbí. No a to mě zůstalo až do dnes. So far to you I may, for tonight. Muchachita mi cara, tu verás, on my day. A už jsme teď koupali, už jsme to udělali. Ty krvácíš, ukaž se. On je dneska Halloween, oni mají ve škole Halloween. Ježiš, já jsem se lekla. Já jsem se taky lekla. Běž se odlíčit, broučku. Tady jsi rozkošnej. V té bílé baretce, to jdete no, do té zoologické. Zoologický, no to byla móda, Ivano, bílá rádiovka. Karlovo tatínek a moje maminka byli sourozenci.
Když jsme byli malí, tak jsme jezdili z Plzně na prázdniny do újezda u svatého kříže. On se podepisuje už od 10 let stejně. Takhle. Babička? Hele, to je Vincina. No ale ta babi, to je secese. Babička vždycky, když podojila kozu, tak Karel tak čekal na mlíko. Přímo čerstvý a to byl jediný, který to pil, to mlíko kozí, proto máš takovej ano, já jsem si krásný hlas má. Ještě teploučky, no, bratranci, no. Sestřenice utekli, fuj, a já jsem si pochutnával. No to je Karel, tady to je maminka Karla, tady je tatínek a maminka a tady je Karel s tatínkem. A rodiče Karlovo. Pamatuješ na to auto, co tam Pepík dostal, takový to šlapací červený? Mojí touhou bylo prostě vozit děti, takže jsem taky chtěl být řidičem nějakého autobusu. No. Malíř nebo strojvůdce nebo gynekolog? Tak to nevím. Nevíš. To nevím, to jsem že ti neřekl tenkrát. No, ne. Tak jsem tajně potom to užil. No. Od toho momentu, kdy jsem neudělal zkoušky na UMPRUM, tak jsem se vyučil elektromontérem a říkal jsem si, budu zpívat jenom tak v té překlenovací době, abych si vydělal na malířské potřeby a připravil se lépe na UMPRUM. Když jsem jezdil do Chebu, do učiliště elektro a rodiče mě vyprovázeli na nádraží, tak já jsem toužil sám jít do noční Prahy a navštívit prostě nějaký bary, nějaký kavárny, lokály, kde se lidi baví. Tak jsem počkal, když se vlak rozjížděl, pomalu, takže se dalo vyskočit. Když jsem viděl, že rodiče už zašli, už odešli domů, tak jsem vyskočil z toho vlaku, vrátil jsem se na to nádraží a šel jsem do noční Prahy. To byla taková nádhera. Zajímalo mě, jak to dělají ty, kteří to umí. Kteří umí zabavit lidi, rozesmát, roztančit. Ach, začínám už zívat, když slyším o neděli zpívat. Vždy ti básníci skládají básně, že jen v neděli je krásně, kdy konečně básník některý napíše básen třeba o úterý. Zájem byl zaujmout, pobavit, aby mě měli rádi, aby mě přijali rádi. Jednoho dne do Vltavy přišli pánové, ke kterým jsme v té době zhlíželi jako k absolutním králům naší populární písně. Jirkové Suchý a Šlitr, autoři divadla Semafor. Úterý 3.
ho za aáří. To je tender kalendáři, a to je tender, kdy se líp byl představen. To jsou k nám hosti, pojďte dál, já zabzučím. Dobrý den. Jdeme vám naproti. Je nebezpečné dotýkat se hvězd. Na zem spadlý, na zem spadlý z nebe. Je nebezpečné dotýkat se tebe. Skrubidobbado. Dubidubbaboy. Ale to jsem nevypadal špatně tady. Jak říkali lidi, zpívá dobře, ale vidět ho nemusím. Tak to nevypadá tak zle. To někdo řekl. Řekněte mi, kdo to byl, a já mu rozbiju držku. A vy jste mě říkali, vy tam máte takový vzlikačky, takový naléhavý. To je takový jako nový, to tady ještě nebylo. Tak my vám takovou napíšem. Oči má sněhem zaváté, duši má chladný stín. Až se mě jednou zeptáte, co z toho mám, že žiju sám, neodpovím. V té písni je vždycky takový to místo, na který se publikum těší většinou. Ano, ano. Já oči má sněhem zaváté, v duši má chladný stín. Až se mě jednou zeptáte, co z toho mám, že jsem žil sám, odpovím rád. Co z toho mám, že jsem žil sám, že jsem žil sám. Tenkrát to vyletělo na první místo z 49. Oči vyhráli prvního Slavíka. Jednou dále, dnesky znuj dále, but it's bad to have you back where you belong. V semaforu jste zažil taky jednu takovou zvláštní událost, a sice, že toho mrňavého divadla k nám přišel vystoupit Louis Armstrong, jednak se na nás podívat. Ale pak už to nemohl vydržet a vzal si trumpetu. Do rána prakticky se tam džemovalo. To je z dnešního pohledu neuvěřitelné. I když Louis Armstrong už byl nemocný, pamatuju si, jak tam seděl v té šatně, unavený, a zaslech, jak ten pořadatel, ten vyhazovač, tam něco říká, ne, pan Armstrong nebude dělat autogramy. Ne, pozor, to já budu podepisovat. Až poslední bude spokojený domů, budu podepisovat. To byla pro mě velká zkušenost a poučení. Na zem spadlý, z nebe, je nebezpečné dotýkat se tebe. Vrhnout se do nebezpečí, to je pro nás čest. Ještě dneska musíme se spolu dotknout. Ty, když jsi zpívala ty hity Jirku Suchýho a Šlitra, tak jsem k tobě zíral jako ke královně prostě jazzu, protože ty už si byla vlastně taková první vlaštovka, která vlastně zaváděla sem jazzový zpívání, bab a jiný frázování. A já jsem řekl, s touhle zpěvačkou, kdybych tak mohl někdy
se potkat. Dobrý den. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý den. Přijměte místo. Tak, vy jste od prosince 2017 začal mít problémy s tím červeným krevním obrazem. My jsme diagnostikovali myelodysplastický syndrom. Tady jste souhlasili s tím, že vám dáme ten lék Vidázu. A vidíte, jak krásně se ten červený krevní obraz zvedl. Příznivý efekt té Vidázy po několika měsících ustoupil a došlo k vývoji v té kostní dřeni v podstatě k horšímu a ty červené krvinky poklesly. My jsme tehdy mluvili o té možnosti začít teda nějaký nový krok. Já nevím, jestli jste dál nějak dospěli. Není jistota, že by se to mohlo povést. Tak to studie. V takovém případě bych radši opravdu to oželel, nebo já nevím, jak to říct. Zdá se, aspoň z těch našich zkušeností, že pacienti, kteří dostávají třeba tenhle ten lék, tak mají lepší kvalitu života. Delší dobu. Dobře, tak děkuju za vysvětlení. Já už jsem tak skoro napůl rozhodnutý opravdu od teďka dožít veselé a mě ty vystoupení pomůžou, to si dovedete představit. No tak jsem vás zažil. No. A jestli je něco ještě kromě tohohle, co by pomohl k něčemu, já nevím, nějakou stravou jenom, nebo asi ne, že? Mám-li být zcela upřímný, tak já bych vám řekl, ať si dopřejete to, co vám dělá radost. Děkuju. Prostě člověk musí přijmout to, že nemá svůj život ve svých vlastních rukou. Ať dělá, co dělá. Dětem jsme to řekli. Tohle si nedám zarámovat. Mně přišlo fér, aby to ty děti věděly. Aby si ho užili, tátu. Znovu, pokud byste chtěla, aby si ma promluvil nějaký psycholog dětský, tak... My máme nejlepšího psychologa. Karel nám to zakázal, řekl, já jsem vám psychologem. Dobře. Kde pak ty ptáčky hnízdo máš? Skrýš a zázemím. Vždyť ještě léčky málo znáš. Máš no a tak právě... Kdo to je? Počkej. To je šalotka. Yes. Dej páčku na ruč svou a skrýš. Já
krásný. Takhle je to stehno. Tak ho hodil psům. To se tomu dali náladu tedy. Víš, co to znamená advent? Z latiny? My jsme se učili latinsky. To je očekávaný příchod spasitele. Tati, my si latinsky neučíme. Tak já vás naučím. Ne. Tak carpe diem je užij dne. A ten druhý mu na to řek, no ale co když to nebude poslední? Mysli na konec. A ten může přijít za mnoho, mnoho let. Mysli na konec. A na jaký? No, jako až budeš konec svých dnů třeba. Jo. Jo? Tak na to nemysl. Ne, ne, ale stejně na to musím myslet, i když se snažím na to nemyslet. Protože musím to všecko napsat, co bych si přál, víš, aby bylo. Až tady nebudu. A napsal to tak všechno, aby vám bylo dobře potom. Nalitej mi taky. Jo. Čokoládu, počkej. Prý. Jo, čokoládu. Já myslel, že mě chceš obejmout. Čokoládu. To ti pak taky obejmout. Jo, ty jí máš v troubě. Jo. Tak to už musí být ale roztátá, ukaž. Tati, no. Ale ta trouba není zapnutá. Já vím. No. Tak tohle, tohle vypadá obej jako... Obej mě, tati. Já jsem myslel, že se zabýváš svojí čokoládou teď jenom. To taky. Sobíčku. Podáš mi prosím kus izolapy? Jo. Díky. Ne. Já to fakt neumím. Já jsem vám řekla, ať se mi nesmějete. Ale my se ti vůbec nesmějeme. Dneska v televizi bude hezká pohádka. Aha. Už tam jsou. Myslíš, že mě bude zajímat taky? Jo. Je to pro dospělý? Nevím, spíš pro děti. Já jsem ve věku, kdy zase se mi to začíná líbit, ty pohádky. Nelinko, jak má být nasměrovaný takhle? Jo, rovně. Je hezký. Ahoj. Ahoj. Hezky se vyspínky. Je taky. Tak ráno pečeme rohlíčky, jo? Mhm. Jo, ráno probor. Bude cukrový, tak se těším. Tak dobrou. Dobrou. No. O Vánocích. Jo, děkuju moc. Bílých Vánocích, jaké z dětství znám. Každé
škrábe tě do oka. Ne, škrábe, jenom jsem je dotknul. Je, tak pozor. Stříháte mu drápky? Ne, tady máte koleno. To je haxna. Je to bio? To já myslím, že určitě. Jinak bych to nepil. Dáme to. Zvláštně, vždycky, když jsem k vám přišel, tak si plakala. Jo. To víš? No jo, no. To si pamatuju, že jsem plakala. Ne, stála si v té postýlce a hned pláč. Nosil jsem dárky a nic, pořád pláč. Mamka mi říkala, že nespívá, jak jsem se na tebe dívala na televizi, ukazovala mi tě. A jsem byla šťastná, že jsem tě měla. Lásko má. Krásná, jak hudba zní tvůj hlas. I v snách slýchávám. Tenkrát, když jsem jezdil a měl jsem plnou hlavu muziky, tak by mě nenapadlo prostě založit rodinu, sedět s nima doma. Protože jsem měl dojem, že by mě to asi od toho zdržovalo, nebo... A tak já jsem nikdy nějak, jako když jsem byla menší, nějak nevyčítala nebo nic. Já jsem prostě měla jakoby... S mamkou jsem byla a tak nějak jako vždycky přijela. Byla jsem na to ráda, že jsme se aspoň takhle viděli. No. Jsem vnímala, že jsi slavnej a sice jsme se moc nevídali, ale pořád se byl můj táta. Společný Vánoce. Vánoce, narozeniny. Ano. To bylo krásný. Ještě jednou hraj. Tři. Pak, když jste postupně přišli, tak jsem viděl, jak je to krásný. Vždycky jsem mi říkal, uvidíte, že v poslední fázi budu sedět u velkého stolu. Tam bude moc dětí a budeme velká rodina. Pro jedny jsem tatínek a pro kluky jsem dědeček. Já mám ráda odejkříva, veď? Miláček můj. Yeah. Teď si to s ním hodně užívám. Návrat ztracené dcery. No, ztracené dcery. Ne, opravdu, neměli jsme na sebe dřív čas. Mm-hmm. A teď si to všechno krásně vynahrazuje, viď? Ano. Je to krásně, ale jsem opravdu v tom moc ráda. Co to vedeš za život? Takhle si zalez do toho potrubí. No tohle je teda parádnice. A to je tvůj milej, že? A to je asi sameček. Jo, a ty? No ty jsi Picasso. Já bych to k tomu pohybu, který je tak vláčný, pomalý a je takový lehký jako při valčíku, tak bych dal možná k tomu od Strause na krásném modrém Dunaji. Thank you.
děkuji vás za zvlášť. Prosím, kolikne štýma a zblávek. Mám vás strašně rád, jako. Tak co si dáme? Svařák bych si dala. Dvakrát svařené víno. A to se dalo čekat, že tady bude tolik lidí. Zachraň ho, Lucko, prosím tě, zachraň ho. Novináři, jaké máte plány a jak se připravujete na své jubileum? Já nechci rozesmát Pána Boha, takže nebudu vyprávět, jak se připravuju na výročí svých narozenin kulatých, protože to by bylo až skoro rouhavé. Dám tělo. A jen mi je potichu dej, potichu dej. A jen mi je potichu dej, potichu dej. To, co jsme třeba my dva vytvořili spolu, no. Jako trezor nebo, nebo dám dělovou ránu, dodnes to zpívám. My jsme se vlastně sešli v semaforu, že? To byl 64. nebo 65. rok. Vy jste s bráchou na mě působili hned, jak jste se přišli představit mě, že vy byste rádi spolupracovali se mnou. I když jsme potom s bratry Štajdlovými opustili semafor, nepřestali jsme jim vděčit za to, co jsme se tam naučili. Odešli jsme, založili jsme divadlo Apollo. A tam už potom jsem si zpíval, co jsem chtěl. Pokud je mi známo, duše je prý míň než listí. O duši je psáno, že je hořká víc než vyblín. V duši smutek sedí a čeká nevínač. Z duší srdce sousedí a slyší její pláč. Jen pláč, jen pláč, jen pláč, jenom pláč. Dobrý večer, já jsem Jiří Štajdl. Abych si nekladl otázky sám, tak použiju Karla Gotta. Dobrý večer. Ten Jirka ti byl ještě blížší než já, až on byl takový bombiván. Jakou tvář bude mít vlastně to divadlo? To divadlo bude mít tváří několik a jednou z nich je taky ta tvoje. A ta tvoje, prosím. Jirka Štajdl napsal pro mě bezmála 100 nádherných textů. Můžu říct, že polovina byly hity. Tak mě viděl prostě do duše, že to publikum přijímalo, jako kdybych teď si to vymýšlel. Jirka byl ten jezdec, ten kozák, ten bon vivant. Tak v tom se právě v těch textech se to zobrazilo. Korunou si hodím, až se budeš ptát, zda tě za nos vodím, či zda tě mám rád. Připadáš mi cizí, jako šedej dat. Dám ti radu rizí, mě se honem, honem zbav. Já spolu nosím, uteč honem spát. Už tě popláví, prosím, než tě začnu milovat.
Já si neumím představit, že když jsem přišel večer domů a seděl doma v křesle, díval se na televizi nebo si pod lampičkou čet něco. Já půl nocí, půjdeš na ten spát, už tě podlá. Naberu krvičku teďko. Ano. Máme hodinu po zahájení. Krev tou hlavou. Krev tou hlavou. Ale krev v pořádku. Jo. Jak to dopadlo? Nebudete potřebovat teďko zatím žádnou krev. Krevní obraz je výborný. Zdá se, že ta studie zatím zabírá, protože touhle dobou už by si dávno potřeboval krev. Tak vidíš, už tomu důvěřuju. No, vy jste tomu nedůvěřoval? Ne, to by mě ani nenapadlo. No. To Brno dáte. Tak jo, výborně. Brně před Čestou. V Brně před Čestou a úspěšnější ještě než Příbrami. Ale a co budu dělat v Brně před Čestou? To je vtipné. Ano. Začátky byly těžší, ale teď jen kvetete. Tak, a my s vámi. Ivanko, odsud vás vidím. Přímo do oken vám vidím. Tak budu mávat večer. Lída volá. No. Dobrý den, Lído. Karle, já bych potřebovala, abyste byli 5 hodin na zvukovce. To znamená, že... Pánové, právě teď přichází na pódium pan Karel. Má první láska se dnes stává, jeho časy páni ty se mění, a z herce divák se tak stává, a to, co bylo dávno, není. Jak by asi musela vypadat moje první láska dneska, když se teprve vdává, že se až dneska uchytila? Já to nepochopila. Tohle jsi nepochopila? Ne. Tak ještě jednou, jo? Tak jo. A víc dopodrobná. Ano, víc dopodrobná. Jste malý, budete krásně vidět. Jo, tady. Op, a odskočíte. Tak. Ty potom odcházíš... Tam. Aha. Takhle před no taky tady. Třeba nějak... Můžete jít. Vytočím můžete jít. Ven. Ve kterým chcete ten mikrofon? Ale vždycky vlevo. Vždycky, dobře. Takže můžete klidně vzít na lepost. Raději bych byl jen kytarou. Zpíval píseň prastarou, na kterou prach usedá, na pán zbylý strum, a to mám rád, rád rock'n'roll, a to mám rád, rád rock'n'roll. Raději bych byl jen kytarou, a tiše zpíval tmou. Tak tady bych teda pěšky nechtěla jít.
Holčičky, těšíte se? Ne. Asi taky ne. Já se bojím. Šarlotko, poprvý se bojíš? Minule jsem se taky bála. Mami, ale duety jsou těžký. Těžší. No to rozhodně. Ale třeba mami může zapomenout ten text. A že jo, potom Šarlotka úplně vlastně skolabuje. Budeš dvakrát nervózní za sebe i za tátu, že jo? Hmm. A Šarlotka potom úplně skolabuje. Přesně. Znáš to, jo? Vyznání, vyznání, krásně sní, krásně sní, tato melodia ozaj zázračně. Poslouchám a chvěje se mi trébou hlas, zvon. Já slyším zpívat každé zná. Tak Šanda, dobrý? Taky ty jsi mě tam nechal zpívat. To poslouchám. A ty jsi mě tam nechal zpívat to ach věř se mi. A pak jsem taky řekl to trémo. A to taky bylo strašně falešně. Jak já jsem taky měla nejhlas než ty. To taky to bylo strašně falešně. Ode mě? Ne, od obou. Jakoby, že jsme prostě do sebe jakoby, jo, ty batony nezapadly. Já jsem byl rád, že jsem chytil text. 32 let jsem to nespíval. Tady té tanečnici bych chtěl poděkovat nejenom za ten tanec, ale za ty krásné chvíle, které s mými dcerami prožívám. Děkuji. Chtěla bych, aby jsme zpívali v New Yorku. To musí tam pro tebe někdo napsat suprovou písničku, kterou musí natočit nějaká gramofonová společnost. A to je dlouhá cesta. Já takovou jsem si vyslechl v Americe. V tom období, kdy jsme byli ve Vegas 6 měsíců, tak samozřejmě, že přišly nabídky. Chtěli mě 3 producenti, a měli takové podmínky, že to stálo za to o nich přemýšlet. A přesto jsem se rozhodl vrátit se domů do Prahy. To bychom se dneska tady neviděli, kdybych tam zůstal. To dilema bylo v tom, proč odcházet, nechat tady rodiče, ten, co zpívá o své vlasti, o lásce a dojímá nás tím svým romantismem, tak jak to, že ten najednou se takhle ukázal v tom světle, tak jsem dlouho nepřemýšlel o tom. Nemám stání, ve vzduchu už cítím jarní vláhu, jarní tání, a tak vstávám, neboť nemám stání, neboť dneska zasvítání. Jaro přišlo k nám, je máj, má píseň mojí lásku háj, však srpek na nebí kráj, měsíc jen budu tvůj. Thank you.
počasí vyvrcholovaly takzvaným pražským jarem 1968, že můžou přijít horší časy. To jsme vůbec si nepřipouštěli takovou myšlenku. Vzniklo 69, kdy spadla klec ty železní opony a Jirka Štajdl věděl, proč to napsal. Pomýšlel jste vůbec někdy opustit natrvalo naši republiku? Nepomýšlel jsem na to nikdy a to zejména potom, jak jsem sledoval, jak naši lidi se statečně chovají v srpnových událostech. Můžu vám říct, že teda prostě jsem si řekl, že není možný se k těmto lidem nevrátit. Tak. To bude mít úspěch. Nebudeme radši zkoušet. No, no. Radši necháme to na tou sboru a ty musíš. No dobře, já to zkusím, no. Nahlas jsem chtěl, tak ještě no. Karel Svoboda do mý osobní kroniky se zapsal jako osudový skladatel, protože jsme spolu měli opravdu hity a nejenom doma. Karla pozvali na ministerstvo kultury jako Jirku Štajdla a mě. A sdělili nám, že pojedeme reprezentovat Československo do Ria. My jsme se tak těšili, že ta Lady Carnival byla za 20 minut hotová. To byl podzim 68, tak to jako nebylo normální se vyrazit do Rio de Janeiro. A s ním tancí do mě hřích nepozná, tančí bílý kamaší, je můj pán a život já bych za něj dal. O má Lady Carnival, mám tě rád, mám tě rád. Páň a paní, vím, jak se ruší šál, já ti ruší jen k Lady Carnival. Já kdysi panám jáva jim doma mhal, a teď v srdci chovám jen Lady Carnival. Teď v srdci chovám jen Lady Carnival. Dámy a pánové, ten to uměl napsat. Tomu děkuji moc. Snad nás slyší. Karle, tak jsem domluvil v pondělí ten rozhovor pro Stern. Ano. Pro německý Time magazín hotelu Atlantic. Tak to se těším. Tady někde byla ta hranice. Přejíždíme hranici NDR. Mezi NDR a SRE, jako západním Německem. Ano, ale pravda je, že na těch stromech to není moc poznat. Na stromech to není vidět, jo. Ano. Stejně je to neuvěřitelné, když vemeš, jako, že tady byly dřív ty dráty a tohle všechno střídalo se tady. A dneska vůbec nevíme ani, kde jsme. Že jo?
My jsme tenkrát věděli docela přesně, kde jsme. Pošli to dál po větru ven, že tady stál minutu jen, že tady stál voják a důl. Pošli to dál, pošli to dál, pošli to dál. Ředitel firmy Polydor, pan Osi Drexler, zažil můj úspěch u publika na bratislavské Lyře. Hned uzavřel se Suprafonem smlouvu na můj první single v Německu s titulem Weißt du wohin, titulní melodie z filmu Doktor Živágo. Weißt du wohin, die Träume allen fliehen. V 68. roce, kdy se o Československu psalo, tak se to možná projevilo sympatiemi i publika ke mně. Za rok na to se konalo turné po celém Německu. Weißt du wohin mein Herz auf Reisen geht, wenn immer zu es sich nach Liebe sehnt. Träume lass nie zu Ende gehen, so lang, bis wir uns wiedersehen. So lang, bis wir uns wiedersehen. Das war Karel Gott mit dem Titel Weißt du wohin, meine Damen und Herren. To, že jsem mohl tisíckrát překročit tu hranici jako ambasador, který přináší naši muziku sem a naopak, tak to znamenalo pro mě opravdu velkou životní příležitost. Schicksals Melodie, du bringst mein Herz zum Klingen und ein schöner Klang wird die Erinnerung bringen, doch ich weiß es lang. Das Glück, das ich verloren, Schicksals Melodie, bringst du mir nie. Es gab den eisernen Vorhang und er durfte keinen Manager aus dem kapitalistischen Osten haben. Und als 1989 die Mauer fiel, war ich quasi sein erster kapitalistischer Manager. Natürlich ist Karel Gott das, was man heute ein Kultsänger nennt. Es gab sogar die Situation, dass einige Menschen aus seinem Publikum eifersüchtig waren, wenn er in Polen, in Russland, in der Tschechoslowakei einen Hit oder einen Erfolg hatte. Das konnten sie nicht so sehr gut verstehen. Es war immer hier in Deutschland unser Karel. Und diese Biene, die ich meine, nennt sich Maya. Kleine, freche, schlaue Biene Maya. Maya fliegt durch ihre Welt. Die goldene Stimme von Prag. Ja. Zeigt uns das, was ihr gefällt. Biene Maya war. Das war als Kind die Sendung schlechthin im Fernsehen.
my jsme se potkali v Mnichově na ulici. Karel Svoboda říká, že já tady točím takovou pohádku. Je tam písnička o včelce Máje. Jel by si často rychle naspívat, on ten zpěvák nemůže. Tři generace tomu panděl. Vyšetřovacím spise se zachoval dopis činovníka televize ze srpna 1971. Byly vám tlumočeny požadavky mít repertoár, který bude mladé lidi učit milovat život a ne jak dosud, že některé texty mohou vyvolávat nevhodné pocity a postoje. Svým zevnějškem ovlivňuje miliony mladých diváků. Je třeba, aby nevystupoval v exhibicionistickém ustrojení. Naopak působit na mladé lidi pozitivně jak ustrojením, tak upraveným zevnějškem. Hej, páni konšele, vyslyšte nevinný co. Štajdl to psal tím až skoro naivním způsobem. Hej, páni končele, já mám nesmělý přání. Já chci lepší svět. No a přesto to stahli a deska se nesměla prodávat. A my jsme tenkrát nevěděli, jestli vůbec bude nějaká radost tvořit písničky a bavit lidi a jestli to vůbec lidi budou chtít. Tak jsme se v 71. roce s bratry Štajdlovými rozhodli, že nebudeme sice emigrovat, ale budeme se zdržovat v západním Německu. A proto jsme tomu říkali cvičná emigrace. Rodiče byli předvoláváni k výslechům. Byl to veliký nátlak psychický. Dovedl jsem si představit, co to pro ně znamená a jak daleko by to mohlo dojít. Taky to teda zrobila velkou senzáciu okolo Gota, zpěváka.
V raji sa rozhodol, že sa nevráti do Československa a tak ďalej. Že tu má nejaké ťažké podmienky a podobne. Slávu mal, peňazí, koľko sa mu v podstate zažiadalo, cestoval po svete a tak ďalej. Nech si rozhodne sám, či chce sa vrátiť a žiť s týmto ľuďom, alebo či chce slúžiť západnej buržoázii. Gibt es auch Dinge, worüber Sie nicht sprechen wollen oder sollen? Also ich kann sprechen, wovon Sie mir fragen, ganz gerne. Würden Sie sich gerne ganz im Westen niederlassen, ganz hier wohnen? Es gibt auch viele Künstler, die dann hier immer in München bleiben oder in Hamburg oder ja, so. Ja, also bleiben, ich würde sagen, ein Jahr könnte ich aushalten oder ja, aber immer mit dem Gefühl, ich kann nach Hause. Immer dieses Gefühl muss ich haben. Also für immer, das wäre unmöglich. Sozialistickým zriadením, sozialistickým našim štátom neotrasie ani God, tak ako neotrasol nikto iný. Byli sme vyzváni, že první tajemník, doktor Husák, nás vyzýva k dialogu, samozřejmě v Praze. Doma. Tak jsme teda pryskli a tak jako nebylo tak v oblasti té jistoty dobře člověku, co když je to léčka. A první jednání bylo tedy na tom UV, otevřely se dveře a nahlídl, jenom tak jako pokynul a šel. To bylo celý s Gustavem Husákem. Evidentně měli velký strach z toho, co by se stalo, kdybyste zůstal venku, protože by to znamenalo samozřejmě pro ně, bych řekl, velkou ztrátu v propagandě. A byli ochotní jít hodně daleko. Na jedné straně vy uděláte nějaké ústupky, včetně cesty do toho Sovětského svazu, a na druhé straně vám budou umožněné určité nadstandardní podmínky pro to působení. Už je to moča, roči prížadaná, tak nás to bavie, jestli v srdce zazení i zná, no bylo spomit nás, i prížadá, asi dá, asi dá, asi dá. Z té vaší strany bez pochyby nešlo o nějakou horlivou podporu toho režimu v té době a naopak vlastně nějakou zaplacenou dáň, jako, kterou já hodnotit nechci, prostě, ale to tam vidět je. No. Psal taky čínský básník Lipo o tom, jak divoké kachny letí přes tu velkou čínskou zeď směrem na západ. A básník Lipo se tak smutně za nima dívá pod tou čínskou zdí a říká, kéž bych tak mohl s nimi. To je ten pták, když to hejno opustí a odbočí a letí si kam chce, jen tak, že je zvědavý, jak je to jinde, a opustí to svoje hejno, tu komunitu, tak toho hned vyloučí. A on zůstane sám. A to někdy bývá kruté. Jirka Štajdl měl takový zvláštní obsahový jmenovatel. A to byli ptáci. Já jsem se ptal, Jirko, je to symbol svobody, že letí kam chce? On říká, já si to prostě neuvědomuji. Ten se stal mým kamarádem. A to můžu říct o málo lidech,
A teď se dozvím v 73., že měl nehodu a zemřel. Bylo mu 30 let. Utrhlo to kousek srdce, protože to nebyly jenom úspěchy, to bylo kamarádství, bez kterého najednou bylo tak prázdno. Jo? Tak co dneska, tak bych zavolal Jirku a šli bychom. Já najednou nic. Proč ptáci zpívají a já jdu s pláčem spát? Proč ptáci zpívají, já chtěl bych znát. Proč ptám se básníka, proč zpívá s nadějí, a já nic neříkám, nic raději. A stejně mám sny bláhový a růžový, a když pak ráno vstávám, tak ptáci mé sny snídají. Ano. No to je, tak to máme delikatesu dneska. Taky to furt vypadává. No, to je, počkej, tak. To není píseň, to je povídání, to je recitace. Ale to je píseň a rap dohromady. No já vím, chápeš? Že to je rap, no. Tak ale rap je píseň. Ale rap není zpívaný. Rap je nafrázovaný povídání. Víčka, já to být kost, já na bachelor, you know, man, já don't hit a chick hard, I should go to happy. Taky vš. Ale může se stát, tak častokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát. Na všechny z tvých cest má jediná svět, svítím ti dát. Co bys řekne mě prout, tak musíš plout, mít dva vřínu vor. Svítím ti dál. To mi přišlo nejlepší zatím. A má opravdu smysl rozprávovat tu. Tisíce tras. Na konci každé sejdem se zas. Ona má smysl pro prázdnoty. Ohrom. Nejde úplně o to, aby si ty to technicky dobře zaspívala, ale aby si vlastně řekla, co v té větě je. Jo? Mm-hmm. To je to nejdůležitější. Vy si spolu vlastně povídáte. Jo? Že kořínek tvůj je tuhý jak kmen. V korunách vedou tisíce trás. Sejdem se zas. Mami. Linko, já ti pomůžu za chvilku, prosím tě, já tátovi potřebuji dodělat vlasy. Ty ta Lída ti pomůže. Tak jo. Já. To jsem asi chyběla na Linkové škole. No, ale tak, aby ti vyšlo 34 tisíc a máš, zaokrouhluješ teda na jednotky, desítky a stovky. Já si myslím, že ty si dneska ve škole nejedla. Jedla. Tu rejži.
teďka, dokud jsme všichni svěží, tak si otočíme ty nejbližší záběry a půjdeme točit větší celky s celou kapelou širší. A nechcete to teda natočit pořádně durk? To domácí štěstí, to, k čemu se nejradši vracím a na co se těším, že je potkám, že půjdou na můj koncert nebo dokonce vystoupí se mnou někde. A přál bych si, abych co nejdéle je mohl doprovázet, radit jim a být s nimi a být u toho, když budu něco platný. Staying up all night, holding me past dark, let me go sleep till noon. Me with no makeup, you in the bathtub, bubbles and bubbly, ooh. This is a pleasure, feel like we never... A už se stejně jako já. Jezus, nechytla, au. A rozjedeme kameru. Ale může se stát, tak častokrát, že začnu se bát, pak nesmíš to vzdát, na všechny z tvých cest, má jediná svět, svítím ti dát. Tak je už 8. A udělali jsme to tady taky 3x. Tak. A je už 8. Takhle. No, ale to ještě bude několikrát. Teď půjdeme po částech. Všechno, co směřuješ k tátovi, tak to na něj opravdu směřuju a dívej se na něj, jenom na něj. Eliška by ti řekla, otvírej pusu. Která je učitelka zpěvu, by řekla, že jako musí mnohem víc otvírat. Dají stihnout všechna místa, ale je to dobrák altruista, vždyť mi dal tebe domov přístav. Super, tak já si jdu. No teď jsme skončili a Karel se už převlíká, jo? Před 20 let bych toho, na tohle vůbec nevěřil, že to je možné. Že bude nejenom zpívat, ale tančit celá rodina. Takže nerozmluvíme to holkám. Zůstanou u toho. Já bych jim to rozmlouvala. Co? Mně se líbí to, že je to baví. Protože nemůže být nic hezčího, soudím podle sebe, když dělají to, co je hodně baví. Že to je předpoklad, že to budou dělat dobře. Es gibt ein schönes Land auf dieser Welt, wo es nur Liebe gibt, wo immer Sonne scheint, wo niemand weint und jeder der anderen liebt. Než 50 let jsem žil 2 životy. To znamenalo být pořád ve střehu, že přejíždím z reálného socialismu do kapitalistického myšlení. Musel jsem dávat pozor, co říkám, abych se nedotknul někoho tady, ale přitom si neuzavřel cestu domů. Nevěřili byste mě, že to může s nervama vydržet zpěvák, který má jít bavit lidi.
udržet tu tvář, že nic nevaří ve mně. A proto jsem měl vždycky pocit trochu strachu, jak dlouho to všechno může trvat, než někoho rozlobím a ten mocný rozhodne, že odstřihnou Karla Gotta. Připojuji svůj hlas k mohutnému proudu vyznání umělců ve jménu socialismu a míru za ještě krásnější písně a melodie, za ještě šťastnější a radostnější život lidu této země. Anticharta! Tisíckrát jsem to vysvětloval, že nás nahnali do divadla hudby a nepadlo slovo anticharta. Nikdo neřekl, pojďte podepsat antichartu. Nikdo. My tady teďko máme knížku České století. A co myslíš, že tam je se mnou? Hádej. No anticharta. Ano. Oni prostě mě chtějí jenom tam. Oni nechtějí 55 let neuvěřitelných úspěchů doma, po celém světě. Ne. Přesně na 10. výročí, kdy Palach si vzal život na protest proti tomu, jak se společnost postavila k té situaci, která tu byla, vyšla deska Romantika a tam byla píseň s textem Zdeňka Borovce, jedním z nejlepších textů vůbec, Můj bratr Jan. Jo, tak tady. Myslíte, že někdo se zmínil, že já jsem to v té době největšího rizika, kdy to tady úplně běsnilo, si dovolil naspívat Můj bratr Jan? Soudruzi navrhovali celý ten náklad sešrotovat. Miloval svět a měl tak málo, málo let. Když do těch brán si troufal mět, z nich nelze zpět. Rachmaninov. Kam tenkrát šel můj bratr Jan? Se jen vznes, aby tak líp tam z hůry schlít, čím jsme si přáli dříve být. A čím jsme dnes? Je v životě spousta událostí, které mě dodnes mrzí. Trápí mě, že jsem byl vmanipulován do nějakého podpisu někde. A pak mě to mrzelo. Proč jsem byl takový idiot? Vždyť jsem vlastně skočil na lep, nebo byl jsem hloupej. Ale s tím už asi já nic neudělám. Můj bratr žil, odešel příliš, příliš mlád. Ač je to zlé, jsem stejně rád, že vůbec byl. Kájo, večeře! Já už jdu. Zasloužilý umělec Karel Gott. A podívejte se, tady je
poslední neobsazené bydílko v mé slavičí voliéře. Dále převzali dekrety o jmenování národním umělcem zasloužilý umělec Karel Gott, zpěvák. Co má dělat, když jste jeho ideál? Kubišovi zakázali zpívat doktoři, že jo? Doktor Husák a tak dále. A kapela, ty říkali, že si chodil na takový ty různý setkání, kde si musel s těma papalašema, že jo, promluvit a že si vždycky se zeptal, a proč ta Kubišová nemůže zpívat, prej si říkal, jo? Je to pravda? Takhle ne, trošku jinak. Trošku jinak. No, no. Musel jsem začít. No, ale když si dali pár skleniček, jo, tak pak se... Jo. A žije naše komunistická strana Československa. To byl 71. rok. Jsem přišla právě o děťátko, ale v 8 měsíci, což je teda opravdu, jako, to je zlý. Vlastně chodila za mnou jenom maminka a ex-manžel a najednou se zjevil prostě Kája. Aniž by prostě něco dopředu řekl, no a přišel tam a přinesl tam tu bomboniéru. To bylo hrdinství, že za mnou přišel. No. A já jsem ti za to ještě snad neměla ani čas poděkovat. Já no. se nepokládám za no. hrdinu. Já... No ne, ale to prostě... bylo prostě... Spontánní, ano, ano. Spontánní, ano. No. Já zase takový hrdina nejsem, ale... jo, ale... Já tobě nemám nikdy nic za zlý, pamatuj si, nikdy nic. Já jsem věděla, že ty jsi byl kamarád mýho muže, že jsi můj kamarád a že prostě, no. No, to ono je to obou strany. No, víš, já zase si cením, že jsi prostě třeba tak nějak se neotočila zády k nám. Marta Kubišová, Karel Gott. I can leave now to stop s touto krajinou. Zloba, zády, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Přivítat Karla Gotta! Dobrý den. Klub vedu už 45. rokem a líbilo se mi vždycky, jak se Karel choval k lidem, k nám fandům. A tady je ta německá cena Golden Henne a ta je teda těžká. To je ten loňský. A to opatrně, protože u jednoho už nám upadla hlavička. Úžasný, já jsem myslela, že Karel opět zapomněl. Jak to opět zapomněl? No, jednou si přinesl slavíky, ale nechal si je v kufru, takže my jsme, to už je tak 20 let a my jsme... 20. No. Slíbila jsi mi žádný výčitky dneska. Není Karla Gotta, tak dneska už nejsem. A chci, aby mě Karel Gott přežil. Jste říkal, abych vás přežil? Nenahnul se trošku? Myslím, že jo. To se mi nezdá. Si vás do široka pojďte, nemůžete všichni stát vedle mistra. Naši rodinu léčí 3 generace. Každý ráno, každý večer.
rodiče ho vychovali jako jemného člověka. Nenafoukali. Bez něj by život nebyl takový, jaký je. A teď si zkrátil fousy a moc mu to sluší. Děkuji. Tak ještě jednou, ahoj. Já mám přítele, ale ten žárlí. Já jsem vdaná, manžel nežárlí a prostě je to super. Krásně. To se máme čím žít. Já už bych to ukončil. Děkujeme. Bože mej, Bože můj, tu nalezenou píseň mou je na kolenou tady před tebou a to ti chci říct a jinak nic, hej! To je, ta barva je taková jedovatá moc. Důležitý je to sladit s tím svetrem. No a to nevyšlo právě. Ale on měl hrůzu, že kdekoliv, odkaďkoliv může vyuknout faninka nebo reporter, tak byl furt krásně vypiglovaný prostě. My jsme už 20 minut po koncertě seděli v hospodě a on ještě seděl a poslední babič se tam psal, s jakou láskou to věnuje. A to pozor, to nebyla přetvářka, on to opravdu myslel, takhle myslel. A proto ty lidi taky mají do dneška tak hrozně rádi. Prostě. Měl jsem si představit, když ta dívka koupila květiny, těšila se na ten sobotní koncert a teď viděla můj nezájem nebo takovou jako odstup. Takže by to pro ní bylo hodně velký zklamání, jsem si měl představit. No. Já když si vzpomenu na všechny ty naše faninky na celém světě, no tak já bych samozřejmě na ně neměl nervy, tak jako ty. Ač ty otázky byly všechny stejný a ta paní říkala Herr Gott, erinnern Sie sich, ich war vor 3 Jahren hier am gleichen Stelle. A na stejném místě jsem byl před třemi lety, pamatujete se. A Karel říká, no jistě, že si vás pamatuju. To si velmi přesně pamatuju. Věděl úplný hovno a ona měla strašnou radost prostě. No. To se musí umět s těma lidma. Prostě tím, že končil koncert, pro mě nekončil. No, přesně. To se dohrávalo až úplně dokonce až do postele. Někdy až do hotelového pokoje, no. Zrovna to chci říct. Ale chodili na ně jenom starý báby, takže... Ale ty si na to nebereš servítky a bílý rukavičky diplomatický. Oh, Felix, jenem, Felix, oh, Marie, proč jsi doma, tam ty bery? Italský já moc neumím. Una nota, una nota, buona sera, come sta? Vorrei mangiare con amore, capito? Subito, oh Marie, oh Marie, oh Marie, oh Marie, oh Marie. Já jsem prostě městský člověk, já miluju ruch města, že právě někdo zavolá, hele, tady jsme, sedíme tady v dobrý partě, přijeď. Tak přijedu. Jsou to fajn lidi, rád přijedu. Soukromí taky může být pěkná nuda. Nikdo ode mě nic nechce, nikdo nezavolá. Tak co to je za život? Sousede, zdravím vás. Sousede, něco snídala. To už určitě sníš. Prosím. Je, to jsou dobroty.
S brýlema to vypadá, že jich ještě víc. No a zase. A to je vždycky ta nejdůležitější na srdce, vždycky spadne na zem. Počkej, prosím tě, Ježíš, ne. Vždycky ale tohle jsem nechtěl. To je nejdůležitější. Teda tady jsou drobky. A tady. No, přesně. Byl to ten na srdce. Jak se mi to nepodařilo stopit. Děkuju, Nerinko. Já jsem měl strašně rád u babičky prázdniny na venkově, kdy jsem chodil skoro hodinu k řece, lesem, úvozama. A teď tam louky, to sluníčko se prolínalo mezi těmi stromy a házelo ty světelné efekty a stíny. A já jsem cítil, jak mě to nabíjí. No a pak přišel ten showbiznis a na tohle jsem úplně zapomněl. A teď se vracím zas do těch let. Tak, tak, tak. A ještě klidně jedno kolo. No to je vůně, já vám řeknu. Česnek. Říkáme to tady. Co to dělá tu vůně? To je, to je majoránka. Majoránka, česnek, co mi? Určitě. Ochutná. Do druhé ruky ještě. Ne, dobrý dě. To je svátek. Dobrý. Tak co tomu říkáš? Já miluju tady jsme kostely. To měli mít. Tady co jsme myslíš? To měli mít. A ty pořád Las Vegas. Jo, to jsem říkala, viď? No. To jo, to jsem celá já. Tak kolik let jsme vlastně spolu? Kolik let jsme spolu? No... No spolu jsme hodně 20, dlouho, ne? Ale myslím, od svatby je to 11 let. 11? Ano. Akorát, že jsi teď v lednu výročí prošvih, viď? Ale já taky. Jak prošvih? Já jsem na to myslel, ten den jsem byl, to si musela všimnout, že jsem takový hodně zamyšlený ten den. Já jsem byla taky no. zamyšlená ten den. A co, jakože... Jsi udělala špatně, nebo litovala z toho? To jsem nikdy neřekla. No. Už jsme tady. Je trochu zelený teď. Teď? No. A jinak mám... Modrý. Modrý. Jo. No, to se právě líbilo mamince, víš? Kdy? No, tak když jsme se seznámili. Aha. Jak říkala, ne jak zpíváš, ale ty tvoje modrý oči, no. Aha. Tady jsem ti donesla domácí sůz. No, to je vůně. Kapitolu tvojí knihy na kontrolu. Nelinko, co říkáš na tatínkovo nový Peugeot? Ano. A
Teď mě léčí právě. Dala jsi nějakou svačinku? No, jako by chci dojít ještě ten chleba. Tak ahoj. Lávce tvého nártu přejdu nejsnáz pláče prout. Na stéble tvého zápěstí mou dál i v bouři plout. Jak v hořku mléčné dráze tvých vlasů chtěl bych spát. A máš-li vesnik zkáze, tak já ji přijmu rád. A stokrát chválím čas, kdy vcházím do tvých řas, a každý záhyb tvůj i vlas já znám. A kdyby náhle blesk tu sjel a srdce spálil na uhel, tak byl bych šťastný, že jsem lásku měl a mám. Moje artróza. Podstoupil jsem léčbu, která se stala neúčinnou, a proto jsme ji museli ukončit. Byla mě diagnostikována akutní leukémie. Čas her a slív na nás dva kýv a slíbil nám, že léto věčně potrvá. Mráz náhle dých, ten tam je smích. A já vám, páni, náhle podlech obavám, že je konec stačí chválí, že už nepohladí. A že čas je jenom velkej lhář, ano lhář. Já vím, že je konec stačích pukletů, já si teplou šálu pukletu a v ní sny svý pochovám, a k ním sebe sám. Jak ti je? Ani se neptej, Roč. Nebo to chceš zrušit? Ne. V žádném případě. Ono se to nějak roz... Ono je to i dost horko. Rozproudí a rozchodí. No. Och jo. La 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 la
písa a tam rozvineme slova téhle seriál. A mi nebere. Přežil. Tak pojď si sednout. Co jsi dneska řekl ráno? Co jsi to řekl? Tak tuhle horu už dneska nevídu. No to byla nějaká píseň. This mountain I can't climb anymore. Tady je. Je to. Tady dole ještě. Já ti přeju ještě spoustu takových koncertů, ale ty si musíš sám uvážit, jestli to stojí za ty nervy, co tomu předcházejí. Ty bezesný noce, jak to je napínavý do poslední chvíle, jestli to bude nebo ne. Jak to vypadá do poslední chvíle, že to nebude. A ty se vždycky nějak zmátoříš. Víte, já jsem připraven na všechno. O to více raduju z toho, že tady můžu s rodinou užívat letní dny. Máš to dobrý, řekni si, kolik to chceš do sluchátek. Dobrý, jo? Uber štrajky trochu. Ještě trochu? Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. Nahal trochu hlas. Když se cítíš sám, a nevíš kudy kam, a trochu hrudní rejstřík, víš, jdi za štěstím.
i kdybys měl s Bohem dát. Já myslím, že to je dobrý teď. Fajn, můžeme začít. V poslední době se vracím zase do dětských let. Tady jsem se těšil, když pochodovali pohřby, které tenkrát znamenaly opravdu show. Ten pochod se blížil, ta falešná dechovka, já jsem ji potom napodoboval. Já jsem se vždycky k tomu pohřbu přidal, převlékl jsem se do černého, s černou úzkou kravatou. A pak jsem je doprovázel až do hospody ke křížku a tam bylo veselo. Teď mě to nějak dojelo prostě. Když jsem já byl tenkrát kluk, to zněli písně líp, sladší měli zvuk a hráli jsme je tak, co stačil dech a hlas. Já tehdy ještě žák, v ten požehnanej čas. Když jsem já byl tenkrát kluk, to zněli písně líp a sladší měli zvuk. Řeky byly čistý, tak jak jsem je znal, a zelenější listí tráva a tak dál. A delší bejval den a závaznější slib a ruce krásných žen mě hladívaly líp. A kde je dneska asfalt, tam byl tehdy díl. Škoda, že jsem, co jsem, a kluk, že jsem už byl. Když jsem já byl tenkrát kluk, svět na dlani jsem měl a v očích jej nosu, i k nebi měl jsem blíž, než je zář nebo kněz. Co dneska, co ty víš, jak tehdy voněl bez. Když jsem já jak jsem je znal, a zelenější listí tráva a tak dál. A delší býval den a závaznější slib a ruce krásných žen mě hladívaly líp. A kde je dneska asfalt, tam
tam byl ten dýl. Škoda, že jsem se sem a kluk, že jsem už byl. Já bych řekl, že to nejsou náhody. Štěstí to je, ale to štěstí někdo vyšle. A to může být jenom jeden den. A to nesmíte propásnout. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, ti zaštěstím. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, ti zaštěstím. I kdybys měl s Bohem dát rázem všemu, co jsi měl dosud rád, přesto překroč vlastní stín a lásky plný klín ti zaštěstím. Běž dál, zbavený všech pout, tvá loď nemá pohasnout. Běž dál, jako řeky prout, vždyť ráj a štísko jsou tak blízko. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, ti zaštěstím. Včerejšku se zbav a chorý, i když zdrav, ti zaštěstím. I kdybys neměl z čeho žít, kdybys poslepu měl jít, vykroč se svých bran a láskou jenom hnán, ti zaštěstím. Běž dál, zbavený všech pout, tvá louč nemá pohasnout. Běž dál, jako řeky prout, vždyť ráj a štísko jsou tak blízko. V tváři pláči smích, jak jeden z posledních, ti zaštěstím. I kdyby tvůj cíl jen krůček vzdálen byl, ti zaštěstím. I kdybys byl málem star, nejspíš před sebou jen roků pár, přesto uzík stejně spál a s láskou běž dál, ti zaštěstím. Uzlík stejně spál a s láskou běž dál, ti zaštěstím.